Čo si, já jsem tam naše videjka a dneska je Tyzou Citron. Tak žádná lidi. A dneska lidi dej vám další díl z naší série. Hrdinové věku. Ano, já jsem takový zpomalený, jak to můžete vidět. To je tím barem totiž tady všude. Jo, je to tak, no. Nicméně lidi, jak můžete za mnou vidět, moment, našli jsme úplně totálně šílený hrad, který za chviličku půjdeme prozkoumat a zároveň a budeme i napadnout, protože tam bude obří boss battle, nebo nevím, myslím, že boss battle, ale spíš hodně monster tam určitě bude. Nicméně my se zacházíme teda v Betweenlandu, to je taková ta zóna z toho stromu. A ještě tamhle, nebo kdy to bylo předtím, tamhle, myslím, že, nebo, ne, tamhle, je obří hele, strom za tebou, za Citronem. Koukni se do tohletoho atlasu, jakou vzdálenost jsme už tady ušli v té minulé epizodě, viděli jsme toho děsně moc a tady je příšera se Scooby-Doo. Tady, tady jsme byli, to je jsou ruiny, tady jsme začínali lidi, jo, my jsme tady momentálně. Nicméně, počkej, ty jsi mi hodil dva, nebo jeden, tady návem si o ten druhej. Atlas? Jo, já mám svůj. Jo, tak ty už si asi jeden měl, to nevadí, já jsem tenhle ten duplikoval, aby jsme tam měli stejné věci. Jo, já vím, jeeee, měli jsme lidi, takovýto nový slajmové tady jsou, který mají místo krásný hlavičky lepku, což je pěkný humus. Jak to nasává? Jak ti to nasává? Zap to, zap to, zap to, zap to. Snažím se, ono je to docela náročný. No tebe už to skoro nasálo. Dobrý, je mrtvej. Dobrý, hele. Padlo ti z toho černý srdce. Jeeee! Ježiš Maria! Zap to! Daj. Rychle! Já mám málo hápek. Snažím se ti pomoct. Au, jsem si zapálil sám, on nám nechal jsem šup. Jejda, pozor, má tu podobu. Kleťba. Dobrý. Ježiš Maria, lidi, dneska jsme to teda začali úplně docela dost akčně. No nicméně lidi, musím vám říct teda, že dneska toho máme teda hodně na plánu. A máte se rozhodně na co těšit. A určitě pokud se vám bude videjko líbit, nezapomeňte hodit like. Pokud jste samozřejmě neviděli minulý videjko, tak určitě se na něj běžte kouknout Citronovi. Máte ho teď buď nahoře tady v kartě, nebo ho máte dole v popisku videjka. Někde nahoře si myslím, že tam většinou bývá. A určitě pokud se vám teda samozřejmě bude videjko líbit, nezapomeňte hodit like, kdybych řekněme teda tak 1000 lajků. Bylo by to vážně super a... Můžete to pro moje krásný očka, helčičí, co? A pro moje taky, prosím, klučičí. No, přesně tak. Takže, pokud máte rádi klučičí očka, tak pro Citronovi. Tak. Co? Tak já nevím. Okay, ale ke mně se stavte, budu rád. Ano, přesně tak. Já hele, prosím tě, já se musím k tobě dostat, takže já si asi dám to... Teportni. No, ne trojku, já jsem, nevím, proč jsem dal trojku. Jsi chtěl dát asi tohle, ne? Jeda, počkej, tady už někdo zase... Po mně skáče. Dobře, takhle, první buď půjdeme v klidu, anebo půjdeme na akční fázi. Na co si chceš, na co chceš jako prvního? Nevím, já už tady bojuju zase s těma dechtovými. Jeeee, už nasává mě to! No to právě, no, mě taky, au. Ajaj. Moc pěkný. Takže já zrhám. Ne, cože? Ty máš bojovat, hrdině. No ne, nebudu sám proti dvou. To je jistá smrt. Je, co to tady úplně v tom? No jo, no, za to nemůžu, tak počkej. No dobrý. Já jsem tady právě dal takovýhle ostrůvky na schvál. Co to je? Vím. Zap to! Snažím se, to já se tam snažím dostat hlavně. Au. Je, ne, Citrone! To je zase nutrice úplně v háji. Au, jsem zase mrtvý, jen jsem tam spadnul. Citrone, co to tam sakra vidím? Co myslíš? To byl jak nějaký alien. No, já mě pořád spíš děsí ten hrad, protože jestli potkáme takhle silný monstra v bažině, mě řekni, co to je tak v tom hradě. No já nevím, ale obávám se toho, že jak je takováhle noc. Že to nebude moc dobrý tam chodit. Ale lidi, pokud jste to viděli, tak to teda jako potěš pán Bůh, co to tam jako na nás bude čekat v té temnotě. No, nicméně lidi, my dneska teda začneme tím, že půjdeme sem a ještě vám chci jen tak jako říct, pokud se vám to bude dneska sekat, tak omlouvám se opravdu, ale je to tady hodně náročný právě na tu grafiku a všechno možné vykreslování, protože už se mi hodněkrát stalo, že se mi to prostě laglo i bez toho natáčení a třeba dobrých, já nevím, dobrou minutu jsem prostě nic neviděl. Prostě... Lak jenom. Dobře, ty už jsi vevnitř. Jo, já jsem tam už běhnul, už ti to osvětluju. Super, hele, já tady mám další pot of chance, tak já to otevřu. Jejda, já mám z toho nějaký ty papíry. Co to no, je? Já mám donaty. Ty má nějaký duch.
Ježíš, je tady nějaký krystal? No. Já ho zničím radši. Ne, to ber, ježiš to, ježiš to, dělej! Já s tebou nejsem. Dobrý. To je evidentně spavner, co jsem tak někde viděl. Mám tady nějakýho pirada. Nějaký mák to je, po mně střílí, má nějaký ohnivý koule. To mě by bylo zajímalo, kde jsi, já se tady mydlím se zombíkama dole. Já jsem dole taky někde, ale jsem šel asi do jinou stranu. Zemní, zemní, zemní! Je mrtvej? Co to je? Wow, tak to byl hezký efekt. Normálně efekt, že normálně se rozpad. Hmm, to mohlo být hezký, no. To bych rád viděl, jak se rozpad někdo jiný než my. No, získal jsem z něho ten sulfur, takže super. Jo, mám ty item scroll 4, hej, by the way. To je super. To jo, no, už včera jsme našli vlastně, nebo v minulé epizodě hodně věcí, tak doufám, to bude pokračovat. Tak, až tady mám další pot of chance. Jejda, jejda, seká se to, seká se to, seká se to. Termiti podělaný. Oni to určitě diváci odpustěj, neboj. Já to doufám, protože jako opravdu, tady je to hodně náročný a to jakoby, na to vykreslování a všechno možný. Počkej, já jsem tady našel nějaký modrý ingot. Citron, nejdem no, radši tak... spolu. Asi jo, já si na tebe portnu, já jsem je teprve teďka dozabíjel. Dobře, bo to bude jednodušší. Hele, mám tady donuty. Sim... Sirmorit je ingot. No, tak ten máme Sirmorit orečko, tak můžeš ještě vzít to, jestli chceš. Já jich mám 16 právě, no. Hm? No, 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 tak to můžeš nosit ty orečka, ty máš. No to už nemám místo, nemám, já jsem bude plnej. Jen si to nech. No, no. Jejda, zase máme luck, dobrý, dobrý, už je v pohodě, vem si, já nemám místo vůbec. No, jo, ještě taky vám, už ne. Ještě vám chci ukázat, že jsme minule tady vytěžili tady Block of Octane, to vůbec taky nevím, k čemu je. To ještě potom budeme tady zjišťovat. Jo, marble cheese tady mám, dobře, to asi nechcem. Napadá mi, jak to tady teda udělat. Je to asi tak, že bychom mohli jakoby nejdřív, jajda, zombík, počkej. Že bychom mohli nejdřív dole zničit právě všechny ty, ne, citrone, sekas to, citrone, nevidím ani prd. Co se děje? Nevidíte lidi? O tomhle jsem právě mluvil, že najednou prostě nevidíte ani prd. Víš, proč mi to chodí samo? Nevím. Dobrý, zapal jsem jednoho, takže v pohodě. Můžete mi vysvětlit, proč mi to chodí? Nevím, samo. Mně to chodí samo, já nic nedělám. To tě posednul démon, ne zase? Já nevím. Asi jo. Ne, já fakt je nevím, to možné. Co se děje, počkej. Citrone, tady z něho vypadl nějaký sword, podle mě. Ne, to jsem vyhodil já, ten jsme si kraftili taky minule. A jo, pravda. Jo, dobrý, já jsem si ho vzal. Počkej, já jdu za tebou, jdu ti pomoct. Pojď, Ježišmarja, co to tady, nějaký démon zase? Tady je démon, pojď za mnou, vidíš ho tamhle. Je! On tady vyskakuje z toho. Taky ti tam vyskakuje? Jo, on tě tak jako chytá za nohy, no. To je hnusný. To jo, celkově je to tu děsivý. Pojď, hele, tady máme démona nějakýho novýho. No, musíme právě asi, podle mě jako nejlepší je, tady zničit všechny ty spavnery. Já ho zničím, dobrý. Spavner zničen a jdem ho zničit, zabijem ho. To je ono, tady jak jsem ti říkal, že se rozpad pak. No, to jsem zvědavý, jak se rozpadne, vypadá jak démon. Hele. Wow, tak po něm pober ty věci, když už můžeš. Nádhera. Tak, to dobře. A to, dobrý. Jo, dobře, ten sulfur jsem měl místo, tak nevadí. Já ho mám už od minule. Tak jo, jdeme. Ale, schody. To jsou jakoby jumpscary, já už jsem to pochopil. Tak mě to nevyděsilo, mě to jenom nakopalo zady. No, mě taky. Termit. OK, yeah! Teď jsem se já fakt lekal, jo? To jo, no, občas jo. Dobrý, počkej, pomalečku, polehoučku. To musíme zničit, to je na termity, to musíme zničit. Monster spawner, to vidím najednou, no. Tak, super. Získali jsme, jo, to jsme získali konečně tady ten advancement, super. A... Potom je ukáž, kolik jich máme. Jo, určitě ukážem. Koukněte na to lidi, máme tady spousta advancementů, ale... Wow, to je docela dobrý match, musím, ten si potom určitě udělám. Co to slyším, jak creepera? Jau! Ach jo, tady je podlaha, která je fejková. Ne, já umřu. Dobrý. Ne, termity! A jejda. Do prčic. To je tak těžký. Tak počkej. Ježíš, má tady furt vyskakuje ten démon. No a když si stoupneš, jakoby na ten strop, prostě tahle ta podlaha nahoře se propadává. Jo.
Fakt, normálně. No vidíš. Ježišmarja, jak se to zase seklo, omlouvám se lidi. Počkej, kde máme Glowing Between Stone Tile, to vypadá jak nějaký světlo, vidíš to? Hele, koukej, já mám nějaký naštvaný kámen na ruce. Kde? No. Nevidím tě. Okej. Okay. Yeah. Je! Aha, tak už vím, co dělá ten naštvaný kámen, on jakoby tě detonuje. No já jsem bál, já si říkal jako, že tady něco furt to, něco k tomu kupra. No. Neudělejte nic, protože mě se to sekla v jedno FPS, takže omlouvám se, až to bude v pohodě, tak se vrátíme. 3 days later. OK, takže po dlouhém boji lidi, konečně jsme se jich zbavili a jsme tady konečně s váma. A tam ještě koukám, jaký termit boha. Tohle to fakt jako je humus na entou. Tady koukám malinkatej ten, motýlek úplně tady lítá. No to je dobře, povídej. Já jsem našel nějaký palcát. Palcát? No jo, koukej na to. A jo, počkej, kolik má damage? 4, 1, 6. Asi no, nic ten, moc oproti tomu našemu. No, ten meč je takovej lepší, no. Ale musím říct, že těch čestek je tady strašně moc, takže pojďme se na ně kouknout. Tady to mahaf, ještě to je tvůj asi cel. Jo, já už jsem to tady vybral, tam byly v podstatě jenom. Hele, koukej, ale tohle je zajímavý. Počkej. Kouk, to jsem tam našel. A rozumíme jenom nějakým slovům z toho. Počkej, termiti. Dobrý. Nějakým slovům, tak jako papír? No, jo, koukej na to. This is the first day I've managed to find time to write ever since Evil was released upon this land. Jde to přeštu celý? Aha, tak mě se zobrazovaly nějaký slova, mi přišlo, že tak možná, že tam byla animace, jak se ty runy jako vyproměňují ve slova, ty už jsi to měl přeložené. Je to možný. Dobře, ale ty si kouknul tady na ty jiný česky nebo ne? Na tyhle už ne, tady jsem nebyl. Jenom tam ty, já jsem tam zabezpečil ten roh akorát. Nějaká school mask. To vypadá zajímavě, dobře, další ty ingoty víceméně možná si vezmeš k sobě. A jo, amulet socket. Jo, tak no to je ono, z toho jsem vyrobil tam to, co jsem ti hodil. Aha. Hele, já už to moc víc nepoberu, tyjo. Ale já to zkusím ještě, no. Zkus to ještě, to ještě další jsou čestky. Pink marshmallow, ten si dám. Já ti dám marshmallow, jestli je máš rád, já jich mám pár navíc. Já mám růžovej. No, tak tady máš ještě další růžový v čestce vpravo dole. Tak jo. Tak si je to ještě vzít. Zelený. A sulfur, ty jo. To sulfuru, toho bychom mohli využít ještě dost. Já ještě mám možná v baťušku málo. Mám 3 ty jenom, jo. Tak měš tak nějaký hoď. Tak si tady vezmi tyhle, co jsou v té čestce zbylý. Hoď mi ho, právě, že já ho mám jakoby. Aha, tak jo, tak si vezmi tohle a pak mi zbytek vyhoď. Jo, díky. Tak, tady máš 3. Hoď, no. Tak, tady máme další pot of. Jejda. Jo, ale to jsi mi hodil asi něco jiného. To jsi mi hodil sludge ball nějaký, jo, možná i ty sulfury. I ty sulfury, jo, i sulfury. Máš tady ten krafťák na zemi. No jo, já už to nestíhám vůbec. Ale jo, no. Dobrý, to ještě dá. Je, to vezmu já. Dobré, a ještě máme nějakou double chestu. A jo, tak tam wow. Jdeme. Je tam, jo! Co tam je? Ta sekera! Fakt, ta co zabíjí na jednu ránu? Jo! Jo, tahle ta hacker? Tahle. Jo, hele, teď ona tam ještě jedna vlevo dole. Uka? A jo, tak no, to tak je super, že máme 2, ty jo. To je super, no, protože jestli fakt bude zabíjet na jednu ránu, no tak to je úplně mega. Hele, já vezmu ty ingoty, co teda poberu. Tady koukám další teda zápis, tak já ho rovnou vezmu. Taky, tady ty music disk, dáme. Wow. Ber ho, no, možná, to budou nějaký nový songy. Vem si ty marshmallow, jestli můžeš. Já už místo právě vůbec nemám. Je to úplně. No tak určitě, tak já vezmu tohleto. A ty oktany vezmeš nebo ne? No já se snažím, no, přemýšlím, co mám vyhodit. A nebo počkej, já ty oktany přeměním ten u mě, jak mám ten block of octane, tak já to přeměním na 9 a vezmu si ty 3. A vezmi ten music disk. Jo, já ho vezmu místo něčeho. A ještě tady máme druhou čestku. Tady další item scrolly, super. Ball of sap. No, to nevím, těch máme už jasně moc, ale to už ani neber. Dobře. No nicméně, my si tady dostaneme teda konečně do prostředka. Wow, ale to se bojím teda. Pozor na to, já nevím, co nám bude dávat hity nebo ne, protože jsou nějaký spike trapy, pozor na to. Je taky nabitý. Tady to ne, dobře, takže jo, jasně, že potom bílým můžem chodit. Wow, a co je to tady ve prostřed? No nevím, ale asi to musíme zničit. Au, je. Ty ze mě šťouchnul. Tady toto item catch, co to je? To podle mě bude na něco, k čemu to je? Něco musíme hodit.
No asi jo, protože já jsem koukal. A nebo počkej, pojď za mnou. Je, jdu to sako. Pojď no. za mnou. A když my vylezeme tady nahoru, na to. No. Máš nějaký bloky u sebe? Bohužel nemám. Já mám plenky, já je vezmu, hele. Tak stav pro mě. Vezmeme tady nahoru. Aha. Počkej, pozor. Jo, děkuji. Jo. Když vylezem sem nahoru, akorát se mi to jako doufám podaří sem vylézt, ano. Tak tady je další double chesta. Jeda. A jo. Dobře, děkuju. Promiň, já jsem ti pomáhal. Tak zemřeš termite podělanej. Uje. On nechci zhebnout, on tady furt skáče, ježišmarja, zhebneš! No přišel jsem hodně v tý čestce toho Jakupa. Co tam máš? Ne, depoint, čekám, koukej. Dobré, tak jo. Nějaký item. Wow, sludge slicer. To bude asi zase, že to zabije na jednu ránu ty slimy možná. Jak jsou dole, víš, ty sludge. Ty jo, vůbec nevím, ale mám ten Marsh Ruins, ten nemusíš brát, Explorer Entries, to neber. Dobře, ale ty vezmi prosím tě ty oktiny. Jo, ty beru. Jo, k čemu to asi je tohleto? Krásu, ty oktiny, to je dobrý. Wow. Vzal no. jsem to, když tak jo. Je, pozor, to se propadá pod náma. A jo. No a když se podíváme ještě vejš, tak jsem se koukal, tam je úplně taková bariéra. Takže podle mě my potřebujeme dát něco dovnitř do toho dole. A tím se nám to právě jakoby nějak otevře. A nebo teda jako fakt nevím. Aha, nevím, tyjo, taky. Já si nevím, jestli chodil ještě tohleto. No hele, alebo počkej, to se podíš jak portneš na mě, já si tady nahoru vystavím. No jo, ty se to je dobrý portneš, nápad. To bude jednodušší. Pak to, řekni. Pojď sem. Jo. No hele, tady napsáno. Only the sword keeper may pass this point. No jako já meč mám, ale ne ten wow. jejich, au kurňa! Co to sakra bylo? Mě to vyhodilo. Počkej, ale to mě baví. To je taková barie, wow, kam ti to hodí? To já baví. Ti řeknu, co to je. To. To bude na 100% nějaký boss. No to asi jo, no, ale bohužel ale my nemáme ten item. No, my potřebujeme nějaký sword, si myslím. Good sign. A nebo dejte mi chviličku, já se kouknu schválně na Vikinu a hned vám to řekneme. Dobře, tak zjistili jsme to, co teda máme všechno dělat. Je to teda docela zajímavý, protože tohleto je momentálně místnost, kde příště, bohužel dneska už to nedáme, protože nechceme, no takhle, věříme tomu, že dneska bychom to nedali, protože máme už, takhle, já už nemám žádný armor, no skoro žádný. Citron nemá taky skoro žádný armor, jediný, který má tady Indiana Jones klobouk a tadyhle ten krásný shield, nicméně je to teda boss room a toho budeme dělat příštím díle, jo. Přesně tak. Takže tak. Nicméně, ale aby jsme se dostali dovnitř do této místnosti s bossem, tak potřebujeme rozřešit takovou jednu hádanku, která se právě skrývá tady v této místnosti, v tom puzzle roomu, promiň. Máš ten klobouk? Budu mít. Já ještě jsem si nesebral no, věci, tak se víš pak portní. Jde, se teďka se seklo, bože, co se zase děje, jenom jsem se podal na cítron a už se to seklo. Tak. No, já za to nebudu. Dobrý, já vezu sem a musíme udělat lidi následovné věci. Pozor, Citrone! Promiň. Musíme udělat následovné věci. My musíme zničit všechny tady ty item cage, který směřují právě takhle do toho prostředka. Takže já už zatím začnu. A tím, jak to zničíme lidi, když teda koukáme, jak se to má teda jako zničit to. Jo, on má rukou, OK. No, a nebo mečem, jde to. Mečem? No, mečem je to pomalý. Rukou je to nejrychlejší aha. zatím. Citrone, ty furt nemáš věci, co děláš? No, já furt ubírám ještě, tak já si vím, snažím vem věci, brat. Já tě portnu, stačí to říct, tp, MC Citron, vendali, šup, jo? Řekni. Tak počkej, nasadím, seberu, můžeš. No, jednoduchý. Děkuju. Dobrý. OK, to byl šílený Citron, jsme, já to teda zničím. A tím, jak to zničíme, tak se nám ukáže jeden takový šart, nebo kousek jednoho takového meče. A ten meč se dostane za chviličku do prostředka, za chviličku to uvidíte. Teď jak to zničím. Což na to? Kousek jedno, ježišmá, zrovna se to sekne! Vážně! No, no nicméně, jo, no. Kousek toho sfordu, jak už tam vidíte momentálně ve prostřed, takže až to tamhle Citron udělá, tak to uvidíte taky. On se dostane do prostředka. A když zničíme všechny čtyři, tak se ten meč dá dohromady a budeme mít takzvaný Shockwave Storm, Sword, ne Storm, Sword.
Nevadí. To? Wow. No. A ten meč je prej podle Citroena hrozně vzácný, takže budeme mít vzácný sword. No to rozhodně, a hlavně nás to pustí nahoře tou bariérou. Přesně tak, takže my se určitě potom asi jeden givneme, aby jsme měli oba dva stejný, ne? No, no vyzkoušíme ho, jak je silný, že jo, a kdyby to je, jakoby... My popravdě musíme mít oba dva ten možná ten sword, aby nás to tam pustilo, že jo? No tak tím pádem se... Halalalalalala. Já myslím, že jakmile tam bude, wow, tak ta bariéra zmizí. Tak si ho vezmeš? Jo, tak já jdu pro něj. Shockwave sword. Wow, a dal se mi advancement, to by taky, že jo? Jo. Au, počkej, jdem se kouknout, jak vypadá, jaký má statistiky. Má 7 damage, 1... zase propad dolů. 1,6, a dobře, no, má teda jenom 7 attack damage, to je jako zase celkem málo, ale počkej, right click on the ground to create a shockwave. Ne, já mám málo životu. Počkej. Já, jak jsem přišel o tu nutrici, wow. To co je? Hele, Citrone. Zkus to, já vím, no. Tak to se mi líbí, promiň, Citrone, za tvojí nutrici, no, omlouvám se. Že já tu se. Nutrici vůbec nastavuju, že já jí farím. Omlouvám se. No, já teda se musím přiznat, já mám taky teda chabou nutrici, takže jako, no, to už je jako pěkně na prd. No nicméně, furt mě láká tam jít. A jenom si to zkusit. Víte co? No, jako... Jenom no. Pro diváky, kde máme, tady máme ty čestky. Já ty věci svoje hodím všechny do čestek a zkusím to. Jen to odemkneš a nakoukneš. Ano. Právě, že... Tak tady ale všechno nech. Právě, že tady úplně totálně všechno nechám v této jedné velké čestce. Jestli chceš, můžeš si tam zbroj. Potom taky skočit. Takže... Dobrý, já jsem umřel už dost. Je to potom na tobě, ale ještě jednu věc lidi uděláme, a to konkrétně to, že si dáme jméno Game Mode, abyste neřekl, ano, poprvé tady ve videjku používáme Game Mode, akorát Citrone, já jsem tam hodil ten Shockwave Sword. Já ten Shockwave Sword už rovnou, jo počkej, já si ho nemůžu? Jo, můžu, dobrý, máme teda dva, já si jeden u sebe nechám, druhý dám do toho, do té čestky, protože ať už teďko já právě do toho tam vlezu a umřu tam, tak to právě přijdeš, ten no. Sword já přijdu, takže aspoň to je jo, dobrý to je pojištění. Fér. Tak, jdeme tam, nebo aspoň já tam jdu, bude to zábava. Jasný, ale... mrkni na to a uvidíme. Já vlastně můžu jít i tady tudy, já v podstatě jsem to na ní nemusel stavět. Jo, tam jsou schody, tak no, jo. Přesně. To zlomil. Co to je? Běž do té hlavy. Já se na to musím koukat. Beware that fighting monsters. Wow. Já na to koukat nebudu radši. Wow. To je ono? Možná. Co to je? To jako do toho mám... Do toho mám bouchat? Jo, a už tady jsou tyhle monstra. OK, no mě to zabije za chviličku. No, já wow. Mám blak. Takže já jsem na 100% mrtvej. Tak to se budeme muset asi vybavit, co? Udělat si nový zbroje? Si... Možná i z těch nových krystalů příště, co ty určitě, na to? Určitě, ty jo, mohli bysme, ty z těch krystalů, ty krystaly jsou jako hodně dobrý, co jsem se tak koukal, gameu si nedáme. Je. Je. Sakra! No, takže tam jdeme pěšky, ne? No možná se tam portnem nějak, no to nevadí. Lidi. Jako musím říct, že to bude ještě teda náročný, abych se přiznal. Já to tady asi zároveň ukončím, lidi. Tohle to bude asi všechno z tohohle videjka. Uvidíte příště pořádný boss fight. Teda doufám, že se mi to nebude sekat, díky moc, Citrone. A uvidíme se příště. Tak jo, čus. Mějte se a čau.